Je tady pan Odvárka? Je. Vy už to ani neříkáte. To necháte jenom na mě. Tak, dobrý, tady bychom se podělili na pár zprávíček. Lesy České republiky se zbavují plantáže v Nikaragui. Byl to od začátku nesmysl. Tam jsme vypěstovali plantáž stromů za 20 milionů. Měl to být ohromný biznis, ohromně to prodělává. Takový nedopatření v Jižní Americe, který se stalo lesům České republiky. No, další. Rakouská penzistka se mstila dědicům, roztrhala skoro milion eur. Tady je zajímavá poznámka Františka Zemka. Jestli se chcete pomstit mladým, dejte to mně. No, myslím, že pan Zemek, tohle to taky. Luxujte, mějte nádobí, budete se mít v ložnici lépe, doporučují vědci. A tady píše Lucy Smith, ještě nedávno zlepšovalo sex pivo. No, jasný. Další. Čistě heterosexuální ženy neexistují, tvrdí vědci. K tomu má ovšem námitku Dana Santnerová, která píše, to jsem asi abnormální exot, dokonce se mi porodila. K nám žádní uprchlíci nemíří, šíří se mezi nimi totiž brožurka, v té je napsáno, že máme ministra vnitra, který všechno příchozí sní. Dal Jakub Horák. Trošku ho upravili, ale ani já bych sem neprchal. No. Tak to máme asi všechno. Ano, to máme všechno.